Matěj řekl, že možná ještě unavení z přípravy. Taky se psalo, že třeba jedna z těch metod v rámci přípravné fáze bylo 14x kilometr běžet. To si, Pavle, jako ty někdy absolvoval? Proč se ptali zase mě zrovna? Nevím, tak teď jsi jako dlouho nemluvil. Já bych spíš se chtěl zmínit o tom času tam. No, tam byl ten čas. Já teda jsem, co si pamatuju, tak jako kilometr po 4 jako byl jako pro mě rekord. Ale já jsem běhal tak 4:30, 4:50, ale běhal jsem to s míčem. To už je chůze, ne? Jako skoro. Měl být ten vtip teďka. Já jsem to běhal s míčem, jako jsem chtěl říct, ty kilometry. Tobě to nepřijde vtipný, dobrý. Hele, to vyštěhněte, prosím. Jsi tady poprvé, musím si ještě chvíli zvykat na tvůj humor. Tak já se pokusím, otec, jestli to pochopí. Díš, jak se to pochopil. Díky. Ne, jako 14x kilák, já nevím, já si trošku myslím, že si tam dělali z novinářů jako standu. Ale je možný, že ty kluci, obzvlášť v oba krajní Becislávě, si možná ještě třeba 3-4 kiláky po těch 10 přidali. No. Jo, oni jsou takový, možná. Já nevím, ale vypadají někdy v zápasech tak, že jako to mají naběhaný. No. Jakube. Ano. Jako běžel jsi někdy kilometr? Nespoň, na to 14x za sebou. Nespoň, to asi není potřeba, ne? Když to hřiště má tak 100 metrů maximálně, tak proč běhal kilometr? Ať mám dobře nastudovaných 100 metrů. Tam zpátky a výdech. Kilometr. Jsem stát, aby by kila, maratony.